Vážení a milí přátelé, vítám vás v našem kurzu Matematika všem. Jsme v první kapitole, která se nazývá Úvod. Druhý odstavec této kapitoly věnujeme množinám a logice. Druhý pododstavec druhého odstavce se zabývá logikou. Ve třetí části druhého pododstavce se věnujeme výrokovému počtu. Pátou podčást třetí části jsme zasvětili dalším logickým spojkám. A v první části páté podčásti řešíme příklady. Teď si uvedeme první pokračování. Příklad desátý. Rozhodneme za formule za A V se rovná závorka P NAND závorka P NAND P konec jedné závorky, konec druhé závorky je ekvivalentní závorka, ještě jedna závorka P NAND P konec závorky NAND P konec závorky a za B formule 3, která se rovná závorka P NAND závorka NON P NAND P, konec jedné závorky, konec druhé závorky, je ekvivalentní. Závorka, ještě jedna závorka, NOND P, NAND P, konec závorky, NAND P, konec druhé závorky. Je tautologie nebo splnitelná formule nebo kontradikce. Takže tady máme spojku NAND, to je Šefrův operátor, o kterém víme, že je nepravdivý v jediném případě, když obě dvě vstupující formule jsou pravdivé. Ve všech zbývajících případech je tato spojka pravdivá. Takže za A uděláme si snadání tabulku. Pro P máme dvě možnosti. Takže potřebuje P. P NAND P. P NAND závorka P NAND P. Konec závorky. Závorka P NAND P. Konec závorky NAND P. A celou formuli Fi. Pro P máme dvě možnosti, jak jsme si řekli, takže to je 0 a 1. P NAND P v prvním případě vlevo i vpravo je nepravdivá formule, takže výsledek je pravdivý. V druhém případě vlevo i vpravo je pravdivá formule, takže výsledek je nepravdivý. Se týká formule P NAND závorka P NAND P konec závorky. V prvním případě vlevo je nepravdivá formule, vpravo pravdivá formule, takže výsledek je pravdivý, v druhém případě vlevo je pravdivá formule, vpravo nepravdivá formule, takže výsledek je pravdivý. Teď si vezmeme formuli závorka P, NAND P, konec závorky, NAND P. V první případě vlevo je pravdivá formule, vpravo nepravdivá formule, takže výsledek je pravdivý. V druhém případě vlevo je nepravdivá formule, vpravo pravdivá formule, tak výsledek je pravdivý. Formule Fi je ekvivalence, pokud je vlevo i vpravo pravdivostní hodnocení stejné, tak ekvivalence je pravdivá. Takže v prvním případě vlevo i vpravo je pravdivostní hodnocení 1, takže ekvivalence Fi je pravdivá, v druhém případě taktéž. Vlevo i vpravo je pravdivostní hodnocení 1, takže ekvivalence je pravdivá. Takže v obou případech formule Fi je pravdivá, tedy formule Fi je tautologie, je splnitelná formule a není kontradikce. Za B, zase si uděláme standardní tabulku, takže potřebuje P, NON P, NON P, NAND P, P, NAND, závorka, NON P, NAND P, konec závorky, závorka, NON P, NAND P, konec závorky, NAND P a celou formuli Psi. Pro P máme dvě možnosti 0 a 1. Pokud P je nepravdivé, non P je pravdivé, pokud P je pravdivé, non P je nepravdivé. Takže pro non P v prvním případě to je jednička, v druhém případě 0. Pak tam máme non P, NAND P. Vlevo je pravdivostní hodnocení 1, vpravo 0, takže výsledek je 1. V druhém případě vlevo je pravdivostní hodnocení 0, vpravo 1, takže výsledek je 1. Pak tam máme P, NAND, závorka, NON P, NAND P, konec závorky. V prvním případě vlevo je pravdivostní hodnocení 0, vpravo 1, takže výsledek je
pravdivý, v druhém případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 1, takže výsledek je nepravdivý. Teď tam máme závorka non p, nent p, konec závorky, nent p. Takže v prvním případě vlevo je pravdivostní ohodnocení 1, vpravo 0, takže výsledek je pravdivý, v druhém případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 1, takže výsledek je nepravdivý. Formule při ekvivalence, takže v prvním případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 1, takže ekvivalence je pravdivá. V druhém případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 0, takže ekvivalence je rovněž pravdivá. Takže v obou případech je formule při pravdivá, to je formule při je tautologie, je splnitelná formule a není kontradikce. Příklad 11. Předchozí příklad byl věnován hlavně šifrovu operátoru, tedy spojice NAND. Příklad 11. bude věnován hlavně spojice Pearsův, Pearsova šipka nebo NOR. Takže rozhodneme za formule. Za A P se rovná závorka P, NOR závorka P, NOR P, konec jedné závorky, konec druhé závorky, je ekvivalentní závorka, ještě jedna závorka P, NOR P, konec závorky, NOR P, konec závorky. A nové psí se rovná závorka P, NOR, závorka NOR P, NOR P, konec jedné závorky, konec druhé závorky, je ekvivalentní závorka, ještě jedna závorka, NOR P, NOR P, konec závorky, NOR P, konec druhé závorky. Je tautologie nebo splnitelná formule nebo kontradikce. Takže si vezmeme nejprve za A, zase tam máme jedinou vstupující proměnu, takže jsou dvě možnosti. Potřebuje P, P, NOR P, pak P, NOR, závorka P, NOR P, konec závorky, pak závorka P, NOR P, konec závorky, NOR P, a pak celou formuli P. Pro P máme dvě možnosti 0 a 1, což týká P NOR P. V prvním případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 0, takže formule je pravdivá. V druhém případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 1, takže toto formule je nepravdivá. Dále máme P NOR závorka P NOR P. V prvním případě vlevo je pravdivostní ohodnocení 0, vpravo 1. Takže výsledek je nepravdivý, v druhém případě vlevo je pravdivostní ohodnocení 1, vpravo 0, takže výsledek je nepravdivý. No a teď máme závorka P, NOR P, konec závorky NOR P. V prvním případě vlevo je pravdivostní ohodnocení 1, vpravo 0, takže výsledek je nepravdivý, v druhém případě vlevo je pravdivostní ohodnocení 0, vpravo 1, takže výsledek je nepravdivý. Formule P je ekvivalence, takže v prvním případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 0, takže ekvivalence je pravdivá. V druhém případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 0, takže ekvivalence je pravdivá. Tedy v obou případech formule P je pravdivá. Tedy formule P je tautologie, je splnitelná formule, ale není kontradikce. Za B. Ve formuli při je také jediná proměna P, takže máme opět dvě možnosti, takže si uděláme standardní tabulku. Takže první sloupec bude P, druhý sloupec non P, třetí sloupec bude non P, NOR P, další sloupec bude P, NOR, závorka non P, NOR P, konec závorky. Další sloupec bude závorka non P, NOR P, konec závorky, NOR P, a pak celá formule při. Pro P máme dvě možnosti, 0 a 1. Pokud P je pravdivé, tak negace P je nepravdivá. Pokud P je nepravdivé, negace P je pravdivá. Takže pro non P máme v prvním případě jedničku, v druhém případě 0. Teď tady máme non P, NOR P. V prvním případě vlevo je pravdivostní ohodnocení 1, vpravo 0, takže výsledek je nepravdivý. V druhém případě vlevo je pravdivostní ohodnocení 0, vpravo 1, takže výsledek je nepravdivý. Teď tam máme P, NOR, závorka, NON, P, NOR, P, konec závorky. V
V prvním případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 0, takže výsledek je pravdivý. V druhém případě vlevo je pravdivostní ohodnocení 1, vpravo 0, takže výsledek je nepravdivý. No, teď si veme formuli závorka non p, nor p, konec závorky, non p. V prvním případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 0, takže výsledek je pravdivý. V druhém případě vlevo je pravdivostní ohodnocení 0, vpravo 1, takže výsledek je nepravdivý. No a teď si vezmeme formuli psi, to je ekvivalence, v prvním případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 1, takže ekvivalence je pravdivá, v druhém případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 0, takže ekvivalence je pravdivá. To je formule psi je tautologie, je splnitelná formule a není kontradikce. Příklad 12. Rozhodneme za formule, psi se rovná závorka, P nent Q, konec závorky, ekvivalentní závorka non P nent non Q, konec závorky. Je tautologie nebo splnitelná forma nebo kontradikce. V tomto případě máme dvě vstupující proměny, takže možností bude dvě na druhou, takže čtyři. Takže potřebuje P, Q, non P, non Q, P nent Q, non P nent non Q a formule Phi. Pro P a Q máme 4 možnosti, takže to je 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1. Pokud P je nepravdivé, tak non P je pravdivé, pokud P je pravdivé, non P je nepravdivé. Takže pro non P dostáváme 1, 1, 0, 0. Se týká non Q. Pokud Q je nepravdivé, potom non Q je pravdivé, pokud Q je pravdivé, potom non Q je nepravdivé, takže pro non Q dostáváme 1, 0, 1, 1. P nad Q je nepravdivé jenom ve čtvrtém případě, když obě dvě vstupující proměny jsou pravdivé, ve zbývajících případech je P nad Q pravdivé, takže dostáváme, že to je 1, 1, 1, 0. Co se týká non P, nent non Q, tak to je nepravdivé v prvním případě, když non P a non Q jsou pravdivé, ve zbývajících případech non P, nent non Q je pravdivé. To znamená, formule Phi je ekvivalence, takže v prvním případě vlevo je pravdivostní ohodnocení 1, vpravo 0, takže ekvivalence je nepravdivá. V druhém a ve třetím případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 1, takže ekvivalence je pravdivá. A v posledním případě vlevo je pravdivostní ohodnocení 0, vpravo 1, takže ekvivalence je nepravdivá. Takže tato formule v některých případech je pravdivá, v některých nepravdivá. Tedy formule Phi je splnitelná formule. Není tautologie, protože kdyby byla tautologie, musela by být splnitelná, musela by být pravdivá ve všech případech a není kontradikce, protože musela být nepravdivá ve všech případech. Příklad 13. Rozhodneme ta formule. Pí se rovná závorka P nor Q, konec závorky, je ekvivalentní závorka non P nor non Q, konec závorky. Je tautologie nebo splnitelná formule nebo kontradikce. Takže mám potřebuje P, Q, non P, non Q, P, nor Q, non P, nor non Q a formuli Phi. Pro P a Q máme 4 možnosti, takže to je 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1. Se týká non P, pokud P je nepravdivé, non Q, non P je pravdivé, pokud P je pravdivé, non P je nepravdivé. Takže to je 1, 1, 0, 0. Se týká non Q, pokud Q je nepravdivé, non Q je pravdivé, pokud Q je pravdivé, non Q je nepravdivé. Takže dostáváme 1, 0, 1, 0. To se týká formule P nor Q. To je pravdivá v jediném případě, když P a Q jsou nepravdivé. To znamená v prvním případě,
ve všech zbývajících případech PNOR Q je nepravdivé. Takže 1, 0, 0, 0. Co se týká non-P, NOR, non-Q, tak to je pravdivé v posledním případě, kdy non-P a non-Q jsou nepravdivé. Ve zbývajících případech je non-P, NOR, non-Q nepravdivé. Takže dostáváte 0, 0, 0, 1. Takže v prvním případě vlevo je pravdivostní ohodnocení 1, vpravo 0. Formule pi je ekvivalence, takže formule pi je nepravdivá. Ve druhém a ve třetím případě pravdivostní ohodnocení 0, takže je stejné, tedy formule pi je pravdivá. V posledním případě vlevo je pravdivostní ohodnocení 0, vpravo 1, takže ekvivalence je nepravdivá. Takže formule pi v prvním případě je nepravdivá, ve druhém a ve třetím případě je pravdivá, ve čtvrtém případě nepravdivá. Což můžeme shrnout, že formule pi je splnitelná formule, není tautologie a není kontradikce. Příklad 14. Rozhodneme za formule pi se rovná závorka ještě na závorka, P, NAND, Q, konec závorky, NAND, závorka, P, NAND, Q, konec jedné závorky, konec druhé závorky, je ekvivalentní závorka, ještě jedna závorka, P, NOR, Q, konec závorky, NOR, závorka, P, NOR, Q, konec jedné závorky, konec druhé závorky, je tautologie, nebo splnitelná formule, nebo kontradikce. Že zase uděláme standardní tabulku, máme dvě vstupující proměnné, takže možnosti je 2 na druhou, tedy 4. Takže potřeba P, Q, P, NAND, Q, P, NOR, Q, závorka, P, NAND, Q, konec závorky, NAND, závorka, P, NAND, Q, konec závorky. Pak je to závorka, P, NOR, Q, konec závorky, NOR, závorka, P, NOR, Q, konec závorky a celá formule pi. Jak jsme si řekli, pro P a Q máme 4 možnosti. Takže to je první možnost je 0, 0, druhá možnost 0, 1, třetí možnost 1, 0 a čtvrtá možnost 1, 1. PNNQ je nepravdivé jedině v posledním případě, kdy P a Q jsou pravdivé, ve zbývajících případech PNNQ je pravdivé. Takže to je 1, 1, 1, 0. PNORQ je pravdivé jedině v prvním případě, když P a Q jsou nepravdivá. Ve zbývajících případech je P, NOR, Q nepravdivé. Takže to je 1, 0, 0, 0. Teď tam je závorka P, NAND, Q, konec závorky, NAND, závorka P, NAND, Q, konec závorky. V prvním, ve druhém a ve třetím případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 1, takže tato formule je nepravdivá. V posledním případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 0, takže formule je pravdivá. Takže to máme 0, 0, 0, 0, 1. Se týká formule závorka P, NOR, Q, konec závorky, NOR, závorka P, NOR, Q, konec závorky. V prvním případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 1, takže formule je nepravdivá. Ve druhém, ve třetím a ve čtvrtém případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 0, takže formule je pravdivá. Takže dostává, že to je 0, 1, 1, 1. Formule pi je ekvivalence. V prvním případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 0, takže ekvivalence je pravdivá. V druhém a ve třetím případě vlevo je pravdivostní ohodnocení 0, vpravo 1, takže ekvivalence je nepravdivá. V posledním případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 1, takže ekvivalence je pravdivá. Takže pro formuli pi dostáváme pravdivostní ohodnocení v prvním případě 1, v druhém případě 0, ve třetím případě 0, ve čtvrtém případě 1. Z toho všeho formule pi je splnitelná formule, není tautologie a není kontradikce. Příklad 15. Rozhodneme za formule pi se rovná
Záborka, ještě jedna záborka, P, NEN, P, konec záborky, NEN, záborka, Q, NEN, Q, konec jedné záborky, konec druhé záborky. Je ekvivalentní záborka, ještě jedna záborka, P, NOR, P, konec záborky, NOR, záborka, Q, NOR, Q, konec jedné záborky, konec druhé záborky. Je to autologie nebo splnitelná formule nebo kontradikce. Zase máme dvě vstupující proměnné P a Q, takže možností je dvě na druhou, takže čtyři. Takže si dáme dohromady standardní tabulku. Takže potřebujeme P, Q, P, NEN, P, Q, NEN, Q, P, NOR, P, Q, NOR, P, pak je to závorka P, NEN, P, konec závorky, NEN, závorka Q, NEN, Q, konec závorky, pak závorka P, NOR, P, konec závorky, NOR, závorka Q, NOR, Q, konec závorky, no a pak celá formule P. Pro P a Q máme, jak jsme si řekli, čtyři možnosti, takže to je první možnost je 0, 0, druhá možnost 0, 1, třetí možnost 1, 0, čtvrtá možnost 1, 1. V prvním a ve druhém případě u P vlevo i vpravo je pravivostní ohodnocení 0, takže P, NEN, P je pravdivé. Ve třetím a ve čtvrtém případě vpravo je pravivostní ohodnocení 1, takže P, NEN, P je nepravdivé, takže to je 1, 1, 0, 0. Podobně u Q, v prvním případě vlevo i vpravo je pravivostní ohodnocení 0, takže Q, NEN, Q je pravdivé, v druhém případě nepravdivé, že vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 1 a podobně ve třetím a ve čtvrtém případě, takže dostáváme 1, 0, 1, 0. Teď je tady P, NOR, Q. No, v prvním a ve druhém případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 0, takže P, NOR, Q je pravdivé, v druhém případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 1, takže P, NOR, Q je nepravdivé. Což se týká Q, NOR, Q. V prvním a ve třetím případě je vlevo pravdivostní ohodnocení, vlevo i vpravo pravdivostní ohodnocení 0, takže výsledek je pravdivý. V druhém a čtvrtém případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 1, takže výsledek je nepravdivý, takže dostává 1, 0, 1, 0. Teď je závorka P, NEN, P. Konec závorky, NEN, závorka Q, NEN, Q, konec závorky. Takže v prvním případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 1, takže výsledek je nepravdivý. V druhém případě vlevo je pravdivostní ohodnocení 1, vpravo 0, takže výsledek je pravdivý. Ve třetím případě vlevo je pravdivostní ohodnocení 0, vpravo 1, takže výsledek je pravdivý. V posledním případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 0, takže výsledek je pravdivý. Teď máme formuli závorka P, NOR, P, konec závorky, NOR, závorka Q, NOR, Q, konec závorky. V prvním případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 1, takže výsledek je nepravdivý. V druhém případě vlevo je pravdivostní ohodnocení 1, vpravo 0, takže výsledek je opět nepravdivý. Ve třetím případě vlevo je pravdivostní ohodnocení 0, vpravo 1, takže výsledek je opět nepravdivý. V posledním případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 0, takže výsledek je pravdivý. Co se týká formule phi. V prvním případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 0, takže výsledek je pravdivý, protože to je ekvivalence, že jo, a vlevo i vpravo je stejné pravdivostní ohodnocení. V druhém a ve třetím případě vlevo je pravdivostní ohodnocení 1, vpravo 0, takže ekvivalence je nepravdivá. A v posledním případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 1, takže ekvivalence je pravdivá. Takže pro formuli phi dostáváme pravdivostní ohodnocení 1, 0, 0, 1. A pokud to shrneme, tak dostáváme, že formule phi je splnitelná formule, není tautologie a není kontradikce. Příklad 16. Rozhodneme za formule. Phi se rovná závorka, ještě jedna závorka,
Pennant, kve, konec závorky, nen závorka, pennant, kve, konec závorky jedné, konec závorky druhé, je ekvivalentní. Závorka, ještě jedna závorka, p, nor, p, konec závorky, nor, závorka, kve, nor, kve, konec jedné závorky, konec druhé závorky. Je tautologie, nebo splnitelná formule, nebo kontradikce. Zase v této formuli vystupují dvě proměnné, takže máme čtyři možnosti. Vytvoříme standardní tabulku, takže potřebuje P, Q, P, Nant, Q, P, Nor, P, Q, Nor, Q, závorka, P, Nant, Q, konec závorky, Nant, závorka, P, Nant, Q, konec závorky, závorka, P, Nor, P, konec závorky, Nor, závorka, Q, Nor, Q, konec závorky a celou formuli F. Jak jsme říkali, pro P a Q máme čtyři možnosti. Tyto možnosti jsou: první možnost je 0,0, druhá možnost 0,1, třetí možnost 1,0 a čtvrtá možnost 1,1. Co se týká P, Nant, Q, to je nepravdivá jedině ve čtvrtém případě, když vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 1. Ve zbývajících případech je pravdivá, takže to je 1,1,1,0. Co se týká P nor Q, P nor P, pardon, v prvním a ve druhém případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 0, tak P nor P je pravdivé. Ve třetím a ve čtvrtém případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 1, tak P nor P je nepravdivé. Co se týká Q nor Q, v prvním a třetím případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 0, takže Q nor Q je pravdivé. Ve druhém a ve čtvrtém případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 1, takže Q nor Q je nepravdivé. Teď máme závorka P, Nant, Q, konec závorky, Nant, závorka P, Nant, Q, konec závorky. To týká této formule v prvním, ve druhém a ve třetím případě. Vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 1, takže výsledek je nepravdivý, ve čtvrtém případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 0, takže výsledek je pravdivý. Takže dostáváme 0, 0, 0, 1. V dalším případě máme závorka P, nor, P, konec závorky, nor, závorka Q, nor, Q, konec závorky. Tady v prvním případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 1, takže výsledek je nepravdivý. V druhém případě vlevo je pravdivostní ohodnocení 1, vpravo 0, takže výsledek je nepravdivý. Ve třetím případě vlevo je pravdivostní ohodnocení 0, vpravo 1, takže výsledek je nepravdivý. V posledním případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 0, takže výsledek je pravdivý. No, teď formule P je ekvivalence. V prvním, ve druhém a ve třetím případě je vlevo i vpravo pravdivostní ohodnocení 0, takže ekvivalence je pravdivá. Ve čtvrtém případě vlevo i vpravo je pravdivostní ohodnocení 1, takže ekvivalence je pravdivá. Takže ve všech případech formule F je pravdivá. Tedy formule F je tautologie, je splnitelná formule a není kontradikce. No a poslední příklad této části, příklad 17. Rozhodneme, zda formule F se rovná závorka, ještě jedna závorka, P, Nant, P, konec závorky, Nant, závorka, Q, Nant, Q, konec jedné závorky, konec druhé závorky, ekvivalentní závorka, ještě jedna závorka, P, Nor, Q, konec závorky, Nor, závorka, P, Nor, Q, konec jedné závorky, konec druhé závorky, je tautologie nebo splnitelná formule nebo kontradikce. Zase máme dvě vstupující proměnné, takže máme možnosti dvě na druhou, které jsou čtyři. Takže potřebujeme P, Q, P, Nant, P, Q, Nant, Q, P, Nor, Q, závorka P, Nant, P, konec závorky, Nant, závorka Q, Nant, Q, konec závorky, závorka P nor Q, konec závorky, nor, závorka P nor Q, konec závorky a formule F je ekvivalence. Takže pro P a Q máme čtyři možnosti. 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1.
se týká P and hand P, v prvních dvou případech vlevo i vpravo je pravděpodobnostní ohodnocení 0, takže výsledek je jednička. Ve třetím a ve čtvrtém případě vlevo i vpravo je pravděpodobnostní ohodnocení 1, takže výsledek je 0. To se týká Q and Q. V prvním případě a ve třetím případě vlevo je pravděpodobnostní ohodnocení 0, takže výsledek bude jednička. Ve druhém a ve čtvrtém případě vlevo i vpravo je pravděpodobnostní ohodnocení 1, takže výsledek bude 0. Takže pro Q and Q dostáváme 1, 0, 1, 0. Teď je P nor Q. P nor Q je pravdivé jenom v prvním případě, když vlevo i vpravo je pravděpodobnostní ohodnocení 0. Jinak je P nor Q nepravdivé. Takže dostáváme 1, 0, 0, 0. Teď je závorka P NP NAND závorka P NAND Q konec závorky. V prvním případě vlevo i vpravo je pravděpodobnostní ohodnocení 1, takže výsledek bude 0. V druhém případě vlevo je pravděpodobnostní ohodnocení 1, vpravo 0, takže výsledek je 1. Dál vlevo je pravděpodobnostní ohodnocení 0, vpravo 1, takže výsledek je jednička a v posledním případě vlevo i vpravo je pravděpodobnostní ohodnocení 0, takže výsledek je jednička. Takže to je 0, 1, 1, 1. No a teď tady máme závorka P nor Q konec závorky, nor závorka P nor Q konec závorky. V prvním případě vlevo i vpravo je pravděpodobnostní ohodnocení 1, takže výsledek je nepravdivý. V druhém, ve třetím a ve čtvrtém případě vlevo i vpravo je pravděpodobnostní ohodnocení 0, takže výsledek je pravdivý. Takže dostáváme 0, 1, 1, 1. Formule phi je ekvivalence. V prvním případě vlevo i vpravo je pravděpodobnostní ohodnocení 0, takže ekvivalence je pravdivá. Ve druhém, ve třetím a ve čtvrtém případě vlevo i vpravo je pravděpodobnostní ohodnocení 1, takže ekvivalence je rovněž pravdivá. Takže dostane, že phi je v prvním případě pravdivá, v druhém případě pravdivá, ve třetím případě pravdivá a ve čtvrtém případě pravdivá. No a pokud to shrneme, dostáváme. Formule phi je tautologie, je splnitelná formule a není kontradikce. Vážení přátelé, děkuji vám za pozornost.